No, pojď. No. Jo, to jsem chtěl přesně. Tak pojď. Tu vyfotku dám taky nebo... Tu natáčím. Natáčíš? Pojď to na focení seru, to mi nejde. 3, 2, 1. Kamo, chtěl dávno natočím, víš o tom. Hop. Pojď. Jo. Tak pojď. Jo. A furt ta strana ty, co sem plete. Mám, no. Je, tak pojď. Jo. Je. OK. No. Kde? Tak pojď. Vyšlo, hele, no. Tak znova, hele, už po druhý. Pokus číslo 2. Švikám švikačku. Já už točím dávno, hele, si nevšim. Hele, hop. No. Já se ptal tebe, si můžeš. No pojď. Jo. Hop. No, já už můžu, co? Dávno.